Ahoj, ahoj, ahoj! Já jsem Septim. Dneska půjde... Ukratil. 2v2. No. Jdeme na to. Na Starcrafty. Jo. Tak to půjdu. Sorry. Že jsme roztěkaní po těch čarodějnicích. Ano. Tak. Máte díl, ale... Nevadí. Jsme roztěkaní nadržením. Ano. Sedni si na prdela, seď. No koho mluvíš? To je jedno. To jsme dostrý. Počkej, už si tam. Co? Startuje si to? Jo. A to je pěkné to, tak je krásné, co je to dělá. Moc. Mně se to totiž trošku sekinkalo. Je. A je proti nám Taran tým. Já jsem byl totiž ve Windowsu a ono se to... Aspoň víš, že to příště už neuděláš. Přesně. Molten Krater, hrajeme na něm. Ty pičo. High Templars do a lot of damage with the... Já jsem totiž chtěl vypnout Facebook, protože mě to dělá. Tudy? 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 A zvlášť, když existují lidi, kteří to neumí otentrovat pod jedním enter, no, že ti píšou. No, přesně. Ahoj, enter, jak enter, se, enter, máš enter, vole. Ignore. Tudy? Možnost ignore. Block communication report. Report this fucking shit for harassment. Tak. Po každý konverzaci zhodnotit a nebo reportovat. Musím si... Tak. Musel jsem si trochu zvednout židlu, protože byl jsem moc pod stolem. Skoro úplně pod stolem a neviděl jsem na... Neviděl jsem na to, jak mám těch 50 centiáků, tak to je v píč. Tak co včil? Jdeš pressure ty nebo já? Já tam najedu 400 milionů mariňáků. Ale jsem překvapen, že ten ruš, co hrajem, že to po většině tak vyjde, že to málo kdo čeká, ještě nám to nikdo nedefnul. Tak, já jsem zatím jenom dvakrát. No, i tak právě. Ještě na to nepřišli nějak. Jak no. S tím naložit. Že to vždycky jedeme tam na ty mapě, co? Jo no. A tady by to šlo dělat taky, že jo? No, že... tady je to... Tady máš random, nevíš, jestli ti to skenne, tak jinak pak je to daleko. A to je lepší, ne to. To jo no, tam je to na to přímo dělaný. Pořád nemůžu vystát tu hru, jak jsem tam failnul předtím. Furt to nemůžu vystát, jak jsem... To takhle označíte domeček a dáte R. Dáte R, abyste ho dali zase nahoru. R, R. Jo, a je to jednoduchý. Hlavně, že mě to teď jde... Kurva! Jede expininka, jo. Tam zase zerk. To je prostě, tyjo, v každý hře, jo. Sraný. Já nevím, jestli zase je vzduch, ale ono je to prostě dobrý, tyjo, když je tady tohle proti nám. Ale... Zkusím jít akorát. Dítička. Přes Brinka.
trošku defenzivněji. Kolikrát je minuta? 4. Ten TOS má 2 gasy, takže stavím Engineering Bay. Je, tady můžeš snipe. A pak jdeme a já ti tam můžu mát šipkou. To můžeme až zapušovat nějak. Myslím, že to pálí, pálík má. Pojď, Rodal. Já mám strach ze Zerlingu. Nemá speed, jel to. Ale tady je další Overlord. Tak ho pojď. Není tady na druhé straně, jo? Mám slow. Bacha, stalkři. Pojď, střílej. To není dobrý. Jdeš pryč, tu utečeš. Ještě chvíločku. Což uvidíme, jak jsou připraveni. Teď mě objevil ten pilon, ale už jsem varpnul. A jdu blink ještě. Jede overloadný. On má taky DTčka, no. Vole. Aha. Můžu postavit jednou u mě? Já nemám proti tomu nic. Ty vole, on to má na jednu ranu, vole. Jo, tady tak debilně stojí a musím jít pryč. To má hodně stalkerů. Jo. Máš scan. Tady zatím furt utíká. Uni. Tam jo! No, ale já jsem celkem bez toho, ne? A hodně stalků. A taky jede asi blíž. Jdu další. Dobrý, jak já tady mám kanonek jeden, ne? Teď se musím z toho dostat. Tam má banelinky a to asi bude Spire, dívej na to. No já mám všude ty kanony. Musím pospíšit. To bys měl.
To bys měl. Ale čekáme noc, kurva. Tak já jsem udělal nějakou škodu, ale... Byl by dobrý drop, no, je to nebezpečný, když má ten blink, no. Ty piču, ti nás roznesou, vole, zas. Čekáme to, no, bude blinkovat, pojď za mnou. To je čuráko, na to čekal, vole. Tam vepředu. Kurva, kam jsem si narpnul ty stalkery? Běž zpátky. Hej, dělá si prdel. On mě uhrasí k smrti, vole. Ty čuráku, vole. Když máš skoro mrtvý všechny. A dívej, teď se blinkne zase nahoru, vole. Ten druhý den je něco velkýho. Zrušil mě 2-2. Budem? Až mě dojdou lékárničky, protože bez nich jsou hajzlu. Mám asi víc, ale mám vylepšení, ale...
jednou varpnu a jdem. Hmm. Bacha, bacha, bacha. Uhni mě, blinkni se pryč. Tak pojď ty sráči, vole. Muta. Jsem ti z něčeho stál, krav. Ty vole, to byla... Ty ses tam blinknul, já jsem zrovna kliknul na A, ne? Tak ti zabil StarCraft. Ty vole. Hovno! Hovno! Jsme v diamantu. Ježíš Maria, to jsem nečekal. A hned 8, dívej na tom. Hned 8. Bonus půl nula, ty vole. Mně zase zmizelo ujíčko, ty vole. No nic, jdem na další, co se s tím budem párat. Víš, musíš to potvrdit, Marku. Musíš to potvrdit. Mhm. VF ladder. Podívám se na žebříček. Jsme 8. No jo. Jsme top 8. Top 8 diamantíček. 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 Zap. Nějací první, co zap. Ukáž, co to je za cápka. Master Leech. Gold. Tak to nic. On má 1790 her. Hm, 1719, ne 1790. 1719. 1.9. Nevím. Ty dívej, oni prostě mají dvě výhry a jednu prohru a už jsou tamhle, ty vole. No protože se umístili aj minulou sezónu, víš co, pak ti stačí jeden zápas a hodí ti to do té stejné ligy. Když neprohraješ. Tuhle mapu nemám rád od té doby, co jsem to tady failnul. Nemám. Dáme to jak předtím, ne? Zase ten check z toho. No. Ale mám nějaký minilagy, nevím, co se děje, nevím. Co? Že mně připadá, že mám takový minilagy, když jsem tam dal Steam, tak kdyby měl banelinky, tak to za boha nerozdělím prostě. No. Nebyl by. Proti nám Zerg a Teran. No, pojď to zastavit. Jak tam byl s těma dítičkama, tak mám pocit, že mu ze začátku posílali suroviny, protože měl hodně a těch salků měl alfa moc. Já jsem měl na nula surovin a neměl se. Asi to byla jejich strategie, no, že si pošlou suroviny. Já si mu poslal na jeden celý warp. Každopádně bez upgradeů na late to rovnou. To rovnou surrender. Ne, já jsem nešel na skin, co? Tak uložíš Dominos. Co s tebou mám dělat? Mm.
Co tam je, co tam je, co tam je teda? Expa prvně. Gas spawning pool. Jde na speed. Ten tady je defaktorku a reaktory. Půjde na miny. Ne, rovno. Nebo možná jo. Já si ho vezmu skena. Ten tvůj bratr tam teda vyvádí. No, myslím, zavřu okno. Potřebuji minerály! Stav, mariňáky, stav. A... No, nevím, jestli je to dobrý nápad s těma mariňáky. Já půjdu. Ten scan vezmu, víš? No, může je taky helionka, víš? Mám stalkery. A pojedu na kolususa. Tak pojď pomalu. No, Helion jede. Jedu první. A, no. nepůjdeme dál. Dobře. Aby to nešel oběd. Postav tam teda jednu sračku. Já to za to zavřu. Kurva. Co půjde ten druhý, tušíš? Myslím, že to je jasný, že pojede. Zatáče. To říkáš na každou hru. To je proti nám tady. Ale něco jde. Pacha, je tam jiná. Dobrá. Mám kolosusa. Tak půjdem. Dívej, tady má nazad. Zval armádu sem a půjdem. Já tam netěží zbytečně moc dlouho. Chce se zautočit.
Pošli ten scan trošku dopředu. Tady se mnou? Jo. Pacha, do báze, do báze! Vrátíme se. Dej Riku. Já jsem to na blbě. Nemají kolosy, si jsou doma. Na vrchu. Máš u mě kolosusy. Zasranej gas, není gas. Pojď, tam. Ten to ukončí. Ty pičo. Tam mini. Myslel jsem, že to zabiju, ale... Ty vole, potřebuji tam ale teďka celkem cover. Zvonec Marie nějaký, až pak půjdem. Jo. Se bojí. Na mariňáku. Moc ne, počkej. To je pičus! Běž. Já jsem bez báze, vole, musíme jít. Znič ty tanky. Ty vole, tady těch, zase těch mini, vole. Nemůžu tam jít. Počkám si já. Tohle mu zničíme a jdem. Začne zdrhat tak pracovníky. Bacha, tam si jde stáhně, ať nepřijdeš o pracovní. Já jdu pak reklam asi.
Pojď, musíme jít. Co to je za sráča, vole? Stáň se. Bacha, bacha, bacha! Se otočí, vyvní ty sračko. Ty vole, tak to jo. To byla velice namová hra, viděli jste, jak jsme stichli oba dva, vůbec jsme nemluvili, protože zasranej mutalisk. Ale to jsem trošku posral, protože každou hru stavím v bázi aspoň 3 turety a teď jsem tam neměl ani jeden. No. Takže jsem mu to dal víceméně zadarmo. Overestimated. No jo, no, je to tak, už se stalo. I tak jsem vyrobil nejvíc, ne, nevyrobil. Zerk 90 dělníků, čurák jeden. Hezky mě to lítlo dolů, ty vole, z nějakých 55 na 40. Mě zabil více jak 15 dělníků. Tak jo, tak viděli jste, jak jsme postoupili do diamantu a jednu úspěšnou diamantovou hru, která mě zase malem stála infarkt. Takže se uvidíme u dalšího pokračování 2v2 Diamant. Tak jo, díky za odběr, za lajky na Facebooku, nějaký hejterský komentář pod video a čusinka, mějte se žužově.